Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Svítek, od mikrofonu Svobodného vysílače máme pro vás další pořady. Státní zastupitelství a soudy jsou nevolenou, ale vládnoucí třídou. Policie se stává jejím sluhou. Takto bychom mohli ve zkratce charakterizovat stav české spravedlnosti. Tři základní pilíře se začínají bortit a dnes je jasné více než kdy jindy, že moc soudní proniká jak do legislativy, tak i exekutivy. Vládnoucí režim si pěstuje kastu advokátů, soudců a státních zástupců, kteří jsou ochotní legitimizovat obří průšvihy vládnoucí kmotrovské mafie rukou společnou a nerozdílnou. Podíváme se na turbo studenty na plzeňských právech. Pochybnosti o řádném diplomu vyvstaly třeba u bývalého ministra vnitra Milana Chovance ČSSD, bývalého policejního prezidenta Jana Brázdy nebo současného šéfa Generální inspekce bezpečnostních sborů Radima Dragouna. O plzeňských právech se dokonce zmínila i Bezpečnostní informační služba BIS ve své výroční zprávě. Je vážně policie sluhou justice? Podíváme se také na kauzy konkurzních mafií v Plzni, Ústí nad Labem nebo Brně. Propojení soudců, advokátů, policistů a insolvenčních správců. Totální džungle bez pravidel, zákony trhané na kusy za řevu tygrů. Justici drží a ovládá v Česku kolem 200 rodin a jejich přátel. Jde o nedotknutelnou soudcovskou kastu, na kterou jsou i politici krátcí. Stručně se podíváme také na dozvuky kauz otrávené Bečvy, solárního Palerma v Bílině u Teplic, Čapí hnízdo nebo Vrbětic. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám expolicisty. Nejprve Pavla Štěpána. Pavle, vítej, ahoj. Ahoj, dobrý večer. A druhého expolicistu Pavla Nováčka. Pavle, tak vítej, hezký večer, ahoj. Ahoj, ahoj, dobrý večer. Úvodem začněme zásadním potvrzením toho, že český trestní řád dodnes není novým trestním řádem, protože všechny vlády odkládají jakékoliv větší změny. Státní zástupci i soudci prošli pouze kosmetickými změnami, nemyslím v rámci operací plastické chirurgie, když někteří soudci, kteří už přesluhují, by to asi určitě potřebovali, ale myslím to teď z pohledu kosmetických změn, řekněme na té legislativní rovině. Nejprve si prozraďme, než se dostaneme ke konkrétním kauzám, v čem by se měl trestní řád změnit, jaké jsou ty nejkritičtější kapitole nebo pasáže, které by tu změnu zasluhovaly. Pavel Štěpán. Trestní řád jako takový, tak o jeho zásadní novele se hovoří, když řeknu desetiletí, tak asi nebudu daleko od pravdy, leč žádná vláda nemá odvahu, jak se říká, do toho pořádně hrábnout, takže proto máme trestní řád několikrát novelizovaný, ale stále je tam ta číslovka 1961, což je jeho vzniku, když to tak řeknu. A je nutné podotknout, že společnost prošla od sametové revoluce nějakým vývojem. Ten vývoj se v posledních letech, jak se nám všem může zdát, se zrychluje. I ty společenské změny probíhají rychleji a to více vystává potřeba toho nového trestního řádu, který by ty potřeby, současné potřeby společnosti, který by naplňoval. Ale ten starý, několikrát novelizovaný s různými ustanoveními, které neodpovídají, když tak řeknu dnešku, tak to prostě nemůže naplnit tyhle ty potřeby a myslím si, že i to je jedna z příčin toho stavu justice, který je předmětem kritiky. Pavel Nováček, jaký je tvůj pohled? Protože když to pojmeme na té všeobecnější rovině, neměla by zůstat definice, řekněme, viny, zločinu a trestu, už od Dostojevského zločinu a trestu, stejná? Jak se tyto atributy proměňují v čase a ty změny v trestním řádu by to měly odrážet nebo zrcadlit? Šmejt je šmejt, jednoduše v každé době, ne, Pavel Nováček? I v roce 1961, i v roce 2021. Když si dáme úplně aktuální zprávu, tak Evropská komise chválila naší reformu soudnictví, teda justice, tak já se úplně podivuju tomu, že my jsme něco prováděli, nějakou reformu, že na to reagovala tady ta komise, ale vezmeme si případ množství korupce v justici, vezmeme si případ stabilních soudců, kteří prošli, když se vrátím do toho roku 89, prošli lustracema, ačkoliv byli zaháčkovaní ve straně, ačkoliv byli zaháčkovaní jako státní agenti státní bezpečnosti, stále čtvrtina soudců, státních zástupců jsou vlastně bývalí členové KSČ, jsou to bývalí členové STB a stále soudí a vlastně vytváří si svoje podhoubí a pak přijde marxistická Evropská komise, která řekne,
tady se dělá všechno pro to, aby tady nebyla korupce, tady to je perfektní, Česká republika má problém pouze s Babišem, ale justice je reformovaná. Takže já sám neumím říct, jak proběhly ty reformy, vůbec nechápu, co tím jako myslela Evropská komise, ale podle mě, jak to říká Pavel, jede se prostě od roku 61 prostě přímo, pořád. Spíš možná paradoxně, když ty reformy skutečně probíhají v rámci justice, ať se jedná o Polsko nebo Maďarsko, kde si snaží rozhodovat sami a snaží se ustanovit třeba ústavní zákon, že v podstatě polské právo je nadřazené tomu právu evropskému a tak dále, tak to právě ty bruselisty nejvíc štve a hněte. Čili v podstatě, když tam opravdu probíhá reálná nějaká reforma v rámci justice, tak je to špatně. Spíš si myslím, že ten Brusel naopak kvituje to, když ta justice je nějakým způsobem zakonzervovaná a předstírá se pouze nějakými kosmetikami, že tady probíhá jakási reforma justice. Ano, když vlastně systém kolabuje, ono to Bruselu, já si myslím, že Bruselu to jde prostě, jak bych to řekl, no chce to, aby kolabovala justice v těch zemích združených v té Evropské unii, protože chce být vlastně justice Evropské unie, ta vrcholná, ta bruselská, chce být ta rozhodující, to znamená, jí vyhovuje ten systém kolabční. To znamená nějakým způsobem destrukce, demontáž těch národních justicí, aby potom mohla přijít Evropská unie, tak my vám to tady opravíme. Když vám ta justice tak nefunguje, tak my vám ukážeme, jak se to dělá, bude tady Evropská justice. Já bych neřekl jako destrukce, já bych řekl ta stabilita, ta umírněná stabilita, jeďte si tu svou cestou, my už víme, co na vás můžeme uplatňovat. My už vás máme přečtený a my už víme, co můžeme uplatňovat, kde máte ty chyby, jeďte si v tom svém pořád. Když si potřebu takových změn v trestním řádu promítneme na kauze plzeňských práv a ne proto, že to je nejznámější průšvih novodobých dějin, který je mediálně vděčný, ale spíš proto, že se odtud rozbíhá většina nitek ke krytí a maskování korupce vládního establishmentu, zahlazování vládních obřích podvodů průšvihu vypěstovanou skupinou všeho schopných právníků, advokátů a tak dále, tak si vzpomínáme na rok 2011, kdy po těch všech mamutích průserech Právnická fakulta Západočeské univerzity Plzni tehdy zastavila řízení se 44 absolventy. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.